Samostatná ODS už neexistuje a může za to Petr Fiala, který ji likviduje. Tak to jsou slova šéfa hnutí ANO Andreje Babiše, který v partii Terezie Tománkové mluvil o koalici Spolu jako o způsobu, jak udržet lidovce a TOP 09 při životě. Takovou kritiku si premiér a šéf ODS nenechal líbit. Koalice Spolu je podle něj důkazem, že ODS má, na rozdíl od ANO, koaliční potenciál. Babišovi ale dávají za pravdu i někteří z bývalých vysoce postavených členů ODS. Občanská demokracie je nejsilnější stranou vládní pětikoalice. Podle Andreje Babiše už ale prakticky neexistuje. ODS už nemáme, už je jenom Spolu, takže nejslabší premiér vlastně tu ODS likviduje. Fiala ji ničí a vlastně on buduje značku Spolu, protože paní Pekarová a pan Jurečka by se nedostali už do sněmovny. Petr Fiala na slova svého soka reagoval přes SMS zprávu. Důvodem jeho útoků je podle něj obava z nadcházejících evropských voleb a údajně silné kandidátky koalice Spolu. Vždycky, když má Andrej Babiš strach, začne kopat kolem sebe. ODS funguje, má výborné zástupce na všech úrovních, od obcí až po vládu. Koalice Spolu navíc ukazuje, že na rozdíl od hnutí ANO má ODS široký koaliční potenciál. Někteří z bývalých vysoce postavených členů ODS za premiérem Fialou stojí, jiní ale jeho kroky kritizují s tím, že současná politika strany je nahony vzdálená té, kterou v minulosti sami prosazovali. Ta původní pravá ODS už neexistuje. Pokud s tím bude uvedeno do souladu i názvosloví, to znamená, pokud přestane být používán pojem ODS a zbyde jenom Spolu, tak je to férové vůči voličům. Sněmovní volby prokázaly, že tato koalice je schopna efektivně porazit hnutí ANO. ODS není řízena jedním člověkem, jako je hnutí ANO. Vláda pořád má obří deficity. Ty škrty jsou úsměvné, ty jsou malé. Prostě současně bobtnají další a další výdaje státu. ODS je životaschopná pulzující strana, zatímco hnutí ANO je hnití, prázdná skořápka, fanklub Andreje Babiše. Podle posledního průzkumu Centra pro výzkum veřejného mínění považuje Petra Fialu za důvěryhodného 19% dotázaných. Naopak 77% Čechů premiérovi nevěří. Šimon Pilek, CNN Prima News.